5 kilometrů nahoru. Tak. Tak pojď tam hned vidí rakete. Jdem tam. Tamhle je kemp, Arti, hele, tamhle kempujeme. Tak dobrou dáč. Jednou, chci dobrou, nech mi prásknu za sebou. Já jsem svá, to chci dokázat všem. A ty těšíš se? Já. A na co jedem, na bobovku? Na bobovku. Jo, bude to rychle? Já. Lidi spí. Are listening to doifitcootermusic.co.uk. Artiela rodička přijela, vidíš? Ahoj děti, kde máme maminku? To malinkatý vzadu je maminka. Fronta jak do Noémovy archy, hele. Tak jsme asi jediný, kdo měli ten nápad tady před Lipno po přívozu. Taká potažná plošina za mnou. Tričku chci se prověnout, to tamhle, tohle dozadu někam. Tohle dozadu někam.
Děkujeme. Lehkým nedopatřením v plánování si dáme 60 km místo 30. Cože? Omlouvám se. Krásný rybník, fotogenický, hele. Dobrý den. Vimburg. Stejné to čáry? Ale 6. Už jenom 10 km ze 60. Kam mám zlapat? Tak zatáčí správně. Kde je ta Bertička? Kuk! Barák, no. Sary, co to máš za zádama? A za Bertičkou? O mě vám dal místo toho klasického monitoru, mě vám dal takovouhle placku. Je. Já říkám, pojď sem, kde to má ten rozum do záru, vždycky to tam mělo. Že? Okay.